Musíme natočit císaře. Když si namokřím vlasy, jak je nemám zrzavý. A ještě řekni, že ne, ty vole. Ty jsi radio. A to je ženy. Ještě. Ženy, že jo, úplně vysváte. Tak a máš to u fotra. To bylo tak divo. Zde vidíte, že nechci vidět, ty brka se kolem tam. Já to vidím, vlastně. Tak jestli to děláte, když jsi na necesty. Rychle čípe. Ivane. Čeká to ukážu tátovi, vole. Byl mát, jo. Jo.